Tak čekej, Tak, jsme ready? Jsme všichni ready? Co to je? Co to mám za... This arrow will help you aim through walls. Alright, cool. Na zem. Bez něho. Máte zip ties? Máte zip ties, že jo? Tady. Markem, John. Já nemám taser. Dobré, stakni se, Truslave, nebo Truslave velite, počkej, Truslave rozkazuje. Ok, já budu wingman. Víč. Ok, ale jak? Ty tohle není, musíš to hrát jako ready or not, pojď. Pojď. Pomalu to otevři, protože já to pomalu otevřu. To má CQB, vole, budem ty Mills tím, vole, hráči, co jsou na Robloxu. Clear. Dobrý, čistý. Dobrá, čistý. Zada, to je zada! Taky. Jeden down. Holy! Ok, kafuju, já to zavřu. Jeden kaflej. Jesus! Ty vole, to bylo něco. My máme doorway, musíme to sakra používat. Don't care. Proč dát? Budu valestovat 4 NPC. Truslave, backup. Truslav, backup a little bit. Seš v mojí střelný, seš v mojí palný linii, kámo. Počkej, otevř to víc. Krásný. Go. To nikdo není. Není. Clear. Jaký máš na to perks? Let's go. Jdem. Advance. Počkej, jsem to dám. Slyším movement vlevo, takže tam hodíš, ok, tak No, nic. můžeš bangnout? Tady to ne. Tam ne, tady ne, až to, ty levý dveře. Pomalu to otevřu. A můžeš zadí tam ty. Mám, co? Jdi tam. Ok. Levá strana clear. Do prdele, Donny, nekej to. Get down! Save your ass. Jsem v pohodě. Jenom si musím strčit. Já jsem si nedával žádný plejty. Teď, my jsme ti ještě říkali, aby si dal play, ty vole. Jo, já si jenom dám. Fucking idiot. Jako si ještě dám jeden health pen. LeBron James. Došli mi na boje, dobré. To je crazy, kámo. Jdeme dál. Do post editingu vpravo nahoru, do post editingu prostě strčím live leak, ten vole. Live League logo, no. Live leak logo, kámo. LeBron James, to na bůr. Pak se nestalo to, no hlavně ne, že se stane to, co se stalo minule, jo. Ne. Door is locked. No, kick it open. Nah, I got a lockpick. Give me a minute. Aha. Watch out! Police, on the ground. Get on the ground. Get on the ground. Get on the ground. Get down. OK, to by bylo. God fucking damn it. Oh, runner, we got a runner! Shit. Ale strhal! Já střelil vedle něj a pak on se vzdal a pak... To dostala říká, sorry, já tě neslyším, střím do civilistů, vole. Ještě někdo řekne přesně civilist. Máme. Same fucking energy, dobré. Zdrhal! Rozumíš? Komi za mě, Mám lockpick, čekej. 3, Otevř to, 2. já tam OK, otevřu to trochu. Ohni. Go! On ground. Advance! Show me hands! I wanna see hands! Show me your ass. To je dement. Suspect apprehended. Clear, My. perfektní. Oh, we got a dead Jdeme dál. suspect. Já jdu první, tady já jdu první. Já jdu Pro boha. So that's how it feels to be Donny, okay. Man, fuck you. Bacha. Dobré. Sir, you're in my position. A co čeká na... On the ground! I'm gonna fuck your mother. Co? Lockpickuju. Sir, you're standing in my position. Sir, Lockpickuju. you're in my position. Dobrý. No, she's in your position.
Hej! Clear. Vždycky dám Montep do hlavy. Open the door. Open the door! Počkej. Tak jaké jsou rozkazy? There's nothing that can go wrong. Tak ty jsi... Clear. OK, jsme ready? Já to... Okay. Ready? Pomalu to otevírám. Okay. Jdeš jako první. Otevírej to hezky a pomalu. Čistý. Dobrý. Jaké dveře? No to je to jiné dveře. Tak já vypínám baterku. O, bomba. To je moje speciálta, pušť tam mě, já to píknu. Já to OK, já to píknu a defusnu. Prosím, pusť tam mě. ono to šlo píknout. Mám to. Ok, dál nemusel si to vykopnout. To bylo, you know who else explodes? You know who else is an To není, to není vtipné. You know, Okay, jo, už to. you know. Ach jo. Ok, tam ještě někde vzadu, Viděl jsem tam text. Ne, to se vidělo, To tohleto. byl on? To byl on, čistý. Ale to vypadá, jako kdyby byl vzadu. Jo, já vím. Počkej, tak. Tam někoho slyším. Flashbang? Ok, jsou... 3 flashbangy. Jo, flashbang, použij flashbang. Flash it. Ok, a pomal to tež. Рычаг отпусти. I am Father Gregory. You have already met my congregation.